Ahoj párci, já vás zdravím u nového videa a Pimp My Ride. Začneme teda nějak asi baterií, protože v mulťáku tady mi odešla baterka. A tím bych chtěl taky poděkovat hlavně hnedka ze začátku, jak na auto.cz, protože tady mám krásnou novou baterku 100 Ah, protože tady byla jenom 74, což jako nad autem málo, má být 80 až 100. Sice to bude takový hodně, hodně natěsno, že se tam asi vyjde fakt hodně natěsno, ale půjde tam, kluci tam mají, takže pohoda. A myslím si, že to pro to auto bude lepší i v zimě takhle na ty starty. A potom ještě pořídím druhou a ta půjde tamhle pod deklik, tam, kde vlastně má být. Tam už je to všechno vyvedený, vlastně přes relátko se dobíjí obě dvě ty baterky a z toho pak rozvedu nějakou vlastně měnič. A žárovka, ta už tam je teda, zářivka, ne žárovka. To už tam je všechno navedené, takže to si ještě potom upravíme, ukážeme si to, zase z toho uděláme ne úplně obydlo, jakoby auto na bydlení, ale tak, aby se tam dal třeba nabíjet počítač, aby se tam nějakým způsobem dalo třeba jakoby být někde přes víkend. Takže to si uděláme potom někdy v budoucnu. Zatím vyměníme teda baterku, to vám snad asi ukazovat ani nemusím, ne, jak se mění baterka, to všichni víme. Baterka krásně na místě, byl to teda trošičku boj tam dostat, protože to je jen tak, tady ty husí kruky trošku dělaly problém, ale nic, co by se nedalo jako zvládnout. Zdravě, jak to bude fungovat, myslím si, že to bude dobrý. Takže ještě jednou děkuju za rychlej support, jak na auto.cz, protože to bylo neuvěřitelně rychlý a bylo to tady. A ještě jedna teda věc, co jsem chtěl říct, že to auto bylo vlastně umíly. Takže ten mi tam udělal zadní brzdy komplet, protože tam to byla kaše. Potom vlastně na nápravě nějaký věci tam dělal, protože to bouchalo, když se s tím jelo. Termostat se měnil. Co ještě všechno tam dělal. Prostě to kontroloval tak, aby to bylo jako tak nějak, aby se s tím dalo jezdit, aby se na to dalo spolehnout. Volnoběžku tam dělal, protože ta dělala divný zvuky, já jsem myslel, že to je servo, nakonec to servo nebylo, byla to volnoběžka. A ještě říkal, že teda budou potřeba udělat vlastně ložiska vzadu. Ale to je takový do budoucna. A brzdový potrubí, trošičku jako udělat, no, ale taky, že to nehoří, ale bylo by dobrý to udělat. Takže to je takový do budoucna, co mě čeká, nechat na tom udělat. Ale furt si myslím, že je to dobrý jako. Takže jdeme makat dál. Já teda jako absolutně nevím, do jakého tady to dám dílu, já už to mám sám jako bordel. Ale ta čtyřka mi přestala startovat, řešil jsem to tou baterkou, tak to fungovalo. A potom už nebyl asi jiný, jakoby jiná možnost, co by to mohlo dělat starter. Takže jsem ho chtěl vyndat. A tohle se bude asi hodit na jednomu majiteli T4, protože prý je to docela problém u nich. A je tady hrozně blbý přístup, jo. Já už jsem ho teda vyndal včera a chvilku to teda trvá, když máte strhaný šrouby, protože k tomu se chci dostat. Tam jsou takovýhle šrouby. Dnes to prvě, tady ten je ještě jakž tak, tenhle jsem byl zrovna dobrý. Ale pak tam jsou strhaný. Jo, a pak tam byl ten jeden strhlej, já už jsem ho vyhodil teda. Samozřejmě byl strhlej dole, tam kde se k tomu blbě dostávalo, a potom byl strhlej tady, já nevím, jestli tam půjde vidět. Takhle, když vám to ukážu. On je vlastně tamhle, má být starter, takhle vzadu. Tamhle, no, to moc vidět nejde. No prostě tamhle, takhle má být starter. A tady tudy se tam dostanete na ten jeden šroub. Takže musíte mít prodloužení, docela velký. Musíte se takhle vykutit, no a je. No a potom jsem sehnal teda jako druhou výrobu, takovouhle ty šrouby jsou na tady tu, já nevím, co to je, tam, ne, hvězdička asi, nebo nějaký tisíci hra, nebo já nevím prostě, jo. Tady ten, to je druhou výroba, už to vychytali, takže se to jen tak nestrhne, takže doporučuju nahradit. Jeden teda stojí asi 3,5. Ale furt lepší, než to se s tím mordovat jak minule. No a nasadíte ho tam, protože já nevím, jestli vám to budu ukazovat, já tady s tím budu určitě mordovat chvilku ještě. No a uvidíme, jestli to byla ta závada, kterou jsem myslel, že to je, takže tadyhle to bylo teda na té opravě. Pán vyměnil celý tadyhle ten kus, že tady byl první problém někde tady, jak je to tady napájený, takže tam to, protože já tady nemám ten dekl toho motoru, jako co vede nikam sem, ani podběh, a všechno to lítá vlastně od toho kola tam. Takže tím to vyoxidovalo nejspíš, no a ta vznikl problém, protože já jsem tady neměl ani tu krytku, to bylo úplně volný.
Takže tam asi vznikly nějaký jako problémy trošku, no a jdem to tam dát a uvidíme, jak to bude fachat, jestli to nastartuju nebo ne. Chtěl jsem vám jenom tady ukázat, co tady mám za problém jakoby v golfu. Vyměníme se tady ještě palivový filtr nejspíš. Ale trápí mě tady tohleto, já nevím, jestli to vidíte, je to, teďko to tady bude pískat, jo, ale prostě mám spadlou tadyhle tu ručičku toho otáčkoměru, takže to už jsem se ptal na Facebooku, na té skupině a tam jeden kluk říkal, já jsem si nebyl jistý, jestli to můžu přetočit takhle na ten začátek, úplně na tu jedničku, jakoby, nebo na nulu respektive, na jedničku, ale na nulu, takhle o těch vlastně 360 stupňů. Jestli bych nestrhnul ten motůrek, protože by to mělo jít, u golfa by to mělo jít. Tuším, že někdo tam psal u pola, že by to jít nemělo, takže nemusíte sundávat volant, nic, jenom tady povolíte, vlastně tady jsou, tadyhle jsou, tady vytáhnete tady ten plást a tady jsou dva šrouby a vysunete to ven, odpojíte to, ani vlastně to odpojovat nemusíte, když máte tadyhle ten problém. Akorát, vlastně musíme je vyndat, protože jinak se na tu nedostaneme, protože tady je plexisklo, ne. Takže musíme je vyndat. Otočit to na nulu, vrazit to tam zpátky a bude to dobrý. A ještě další věc, musím vyřešit, proč se vybíjí baterka tady v tom autě a nejspíš to je tím, že tady je blbě zapojený alarm, takže na to se chci kouknout, no, trošku ještě pak. Tak, budíky máme na místě, nebo respektive tu rafičku, jak má být, už jsem si nastavil čas, takže snad to tak zůstane, protože vlastně to ukazovalo špatně, ten otáčkoměr, že vlastně ono to bylo posunutý, když jste nastartovali, tak ona byla třeba na prostě na jedný tý čárce, jakoby. Takže to ukazovalo docela blbě. Ne, že bych to potřeboval úplně tachometr, ale prostě je dobrý, aby to fungovalo, že jo. Kdyby s tím měl třeba někdo jiný nebo tak, tak třeba, jako víš co. No a teďko se pustíme teda do palivového filtru. Tady je na hodně dobrém místě, přístupný prostě, takže otázka pár minut. Vyndáme to, proč to měním, protože to auto nedělalo to pravidelně, ale třeba když tam byla 5-4, tak se občas stalo, že se to jakoby přidusilo, jakoby, úplně, jako kdyby tam nešla nafta. Takže si myslím, že bude ucpaný nějak filtr nebo něco, jak to je nejlevnější řešení a jako nejdostupnější takhle, jak to řešit. Takže jsem koupil nový filtr, vyměníme filtr a uvidíme, jestli to bude pokračovat nebo ne. Potom se bude muset pátrat trošku dál, jestli to nepřestane. Jo, takže zase Golf, Octavka, Ibiza a takovýhle auta, ty to mají de facto stejný. Bavíme se teda o TDIčku, o SDIčku. Tady máte palivový filtr. Já už tady mám novej, vydáme z toho ty hadičky, já na to teda nemám ty kleště, takže použijem normální kleště, ne ty special, pak tady drží vlastně na křížáku, to je, aby se nehejbal ten filtr, takže ho vydáme jenom, napustíme si ten novej naftou, sadíme tam zpátky hadičky, natočíme to a je to hotový, je to opravdu na pár minut a aby se to nemusel dávat do servisu tady kvůli takovýhle blbosti, protože si to zvládnete hravě udělat doma.
to mám špinavý, člověče. Ale máme to vyměněný, auto jede, je dobrý si to teda zalejt, jak jsem říkal, já jsem si zalil nejdřív půlku, dal jsem si to do auta, potom jsem to dolil. Můžete si to dolit klidně celý, to už je úplně na vás. Hlavně to všechno pořádně zasvorkovat a tohle z toho, aby vám to neto, to je takový Mickey Mouse hezký. Tak to vás potěší, když to budete určitě měnit. No a to by bylo asi teda všechno pro dnešní video. Já budu teda rád jedině, když to nazdílíte mezi své kamarády, pokud vám to třeba pomohlo nebo takhle. Jsem rád, že vás to baví. Jsem rád za jakýkoliv komentáře. Čtu to, nebojte se. Snažím se na to i odpovídat, ale není to úplně všechno možný. Takže mám toho opravdu hodně, co na práci, ne u toho jenom sedět. Ale snažím se, jsem rád, že vás to opravdu baví. Takže já se na vás těším příště, mějte se hezky, ahoj.